No, lo llevan por todo. Ja mam na kogo wyszać. Pak se na ně lípni zpátky, to máš rychlejší. Jo, můžeš jít. Co jsi dělal? Netuším. Pravděpodobně ty dostal debuff, co? Nebo ho preagroval při výměně. Klasená. Netahuj ho do toho vchodu, běž s ním k té skále. Já jsem stál tam, kde to teda, stresl jsem se ani jeho. Jseš ve vchodu. Leo, takhle to nefunguje, ty musíš stát oproti skále, musíš stát v boku. Takhle ty healery všechny ohrožuješ, je tam strašně moc damage. Pojď někde za mnou. Tak nepůjde. Jo, vlastně půjde, ten tvůj, jo. Má 30. Zor 30. Super, vyměna. Nebejte se. Will reward us. You can't win. The masters won't allow it. Hey, wait a second.
Shit, mě zabili přes šíl. What have you done? Tak, vem si bose. Běžte na kupu, jak se zhealujete. Neotáčí ho k nám, Leo. Ani jsem se nevšimla, byl za to nějaký titul nebo něco aspoň, tyjo. Jo, můžeš zaplatit opravy. Super.